Hlavně mi nehrát jak mám tady. Hlavně ty mi nehrát jak mám. Ty vole, ale bys si úplně stačil majka jiná, vole. Já nevím, kdo hustopečí na turnaj nám zařízí. Tak je pravda, že Jaký by si mohl naučit penalty, Druhý gól, vole, Jakýho. Jaký vole, Penalta! První gól dovede nějakou posilu, ty vole, ten nás zařízne, vlastní gól. Ale ta posila. Ve čtvrtfinále dala 3 góly, vyhráli jsme 3-1. 2 góly jsem mu nahrál, kdo? Já? Mozek No, musíš mít Hej, musíš mít. Hej, pojďme se bavit o Jaký dal penaltu na tom poháru, vole. Jak to kopl, vole, Jaký dal někdy Jaký nedal penaltu, vole. Nikdy nedal. Já co si pamatuju, já s Jakým, co jsem byl na poháru, na turnajích, na akademických hrách, v životě ten porez nedal nikdy penaltu. A co z toho plyne? 30 penaltů v řadě. Neberte Jakýho nikdy na turnaj. Ne, musíme trénovat na tréninkách penalty. A já to pak budu dát. Hej, my jsme to trénovali, ty jste kopal strašně, vole. Ty jsi trefoval, vole, rohovej praporek, vole. Jak jsme to trénovali na Salesiány. Na Salesiány. Jedno pivo, že? Co A to to udělá? Hoši, po pivo se vždycky vyvrní pravda. Na Salesiány jsme to trénovali a tehdy si stěžovali, že tu síť mají vyplou nějakou. Že jsme jim mu propli moc. Ty zvlášť, super žvali. A to má vliv na to, jak se postavíš balón nebo kopíš penaltu. Pěkně, prostě. Doufám, že jsi vzal příklad z mých manažerských schopností. Manažerské schopnosti, to je... Se budeš učit na akademii. To bude ve druhém ročníku, to se bude to jako... Já prostě přesně. To jsem myslel, že to je ona se sebelista. To jsem se pobavil konečně, vole. Počkej, posledních 5 a na jaro teda nějaké takové ty hráče, jak jsem mal jako na turnaj. Nemusí být moc, může být 1, 2, že bys jako dovedl. Jo, já mám jedno překvapení, člověče, to je dobrý. Doufám, že to bude nějaké překvapení, jak zapadl v základní skupině. Lidko, ty přijdeš hrát. To dovedl Jural. Super posila. Super posila. Hraje první zápas, zabíje 2 góly, pak se zraní a nehraje. A není na Machyho, ne? Není na Machyho, to hraje 20 minut.